Takže čau lidi, rok se s rokem sešel a jak vidíte, přišel čas z mý Mate 9 přejít na Mate 10 Pro. Krabička je úplně stejná, mám tady pro porovnání schválně krabičku od Mate 9. Ano, ty krabičky jsou úplně naprosto, když hledám také na sebe, úplně naprosto stejný. Takže tady se žádná revoluce nekonala a podíváme se teda, co je vevnitř. Jak už asi jistě vidíte, koupil jsem ho za skvělou cenovku 14,5 tisíc, což už je pro mě přijatelná cena, 20 tisíc se mě za něj dávat nechtělo, když vyšel, a za tuhle cenovku už to jakž tak jde. Takže sundáme si tuhle tu folíku a jdeme se mrknout, co máme vevnitř. Chvilka napětí. Opla. Vypadá to takhle. Schválně pro porovnání pak vemu ještě balení od Mate 9, jak vypadalo. Měl bych ho mít tak nějak ještě snad kompletní. A od Mate 9 to vypadalo úplně, ale úplně stejně. Akorát tady ten nápis se trochu změnil. Tady máme takhle Huawei design. A tady je takhle Huawei design. No, podíváme se, co tam máme dál. Snad by tam teoreticky mělo být pouzdro, doufám, kryt, protože ten jsem si jaksi objednat nestihl. Bylo to docela spontánní koupě toho telefonu. Jinak vzal jsem si ho v pěkný modrý barvě. Vypadá teda, musím říct, hodně, hodně elegantně. Akorát se trošku bojím těch skleněných zad, ty záda jsou skleněný, takže toho se trošek bojím, aby to brzo neodnesli. Jinak design opravdu nádherný telefon. Krása. A když se na to podíváme takhle ze všech stran, tak je vám asi už zřejmě jasný, že tu nemáme 3,5 jack. Ano. Už tu nemáme 3,5 jack a budeme muset používat USB-C. Bohužel je to takový menší kompromis, ale je to nejspíš vzhledem k tomu, že ten telefon je voděodolný. Takže se snažím mít co nejméně dírek v sobě. Tak telefon odložíme a jdeme se podívat, co máme dál v balení. Tak, odložíme. Tady máme klasickou nabíječku, která je shodná s předešlou, kterou jsem dostal k Mate 9, aspoň od pohledu. Dále tady máme nabíjecí káblík, ten je taky od pohledu shodnej, na tom se nám taky nic nezměnilo. Sluchátečka schválně mají jack, nebo ne, sluchátečka už mají USB-C a mě to sakra neostří. Teď, sluchátečka už mají USB-C. No a teď se podíváme, a máme tu i redukci z USB-C na jacka. A podíváme se tady. Ano, předpokládal jsem, že tam nejspíš bude. Tady máme tu sponku na vyndání SIM karty, nebo slotu pro SIM karty. Tak a teď si rozbalíme tady pouzdírko, co k tomu přikládají. Aha, nějako se tomu nechce. Je to velice šikovně zalepené. No, tak je takový průhledný, nic moc, ale než si koupím nový, tak bude muset stačit. Zkusíme si tam ten telefon hodit, jak to bude vypadat. Šup tam s ním. Moc se mu tam nechce. Trošku pomůžeme, tak. No. Moc pěkný není, ale co naděláme. Tak, teď si samotný telefon zapneme. Podíváme se, jak na tom bude baterčička.
No, měl by tady být už AMOLED display, takže by to mělo vypadat podstatně líp než na Mate 9, uvidíme. Tak co bude? No, teď tady budeme mít milion těchto blbin. Tak. Přeskočíme, přijmeme slovní podmínky. Přijmout, ach jo. Přeskočit. Další, souhlasím. No. Asi bych to chtěl, ale to je jedno. No, takže do menu se asi nedostaneme, protože budu potřebovat zálohovat starý telefon a tady přetáhnout data. Takže jo, telefon vypadá takhle. A za ty peníze věřím, že s ním budu maximálně spokojený. Takže jo. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čaves!